Cena společnosti Envisangem a Prostor Design byla odstartována na potřetí, tedy se podařilo odstartovat dnešní druhý dostih. Tempa dostihu se ujímá opět zástupce stáje Rabitrovi Štěpánov, tentokrát Mikrop Alighieri, zvnějšku to je Samson Moon, na bariéře Olaf, to je vedoucí trojice. Ještě se k ním přidaví Little Chain na čtvrtém místě, dále od Odioneta na bariéře Sun Rain, zvnějšku je to Robinsonka a Madame Zazu, pole uzavírá Tessy. Se hůře točilo a propadá se nám tam Tatrinka, v tuto chvíli na předposlední pozici, Mikrop Alighieri na první pozici, dále Olaf, zvnějšku Sun Rain, následuje Samson Moon na bariéře Little Chain a tu vedoucí skupinku zavírá Odioneta. Dále potom Robinsonka a dvojice Madame Zazu, Tessy s odstupem Tatrinka. Poměrně svižné tempo dnešního druhého dostihu ve vedení Mikrop Alighieri a Olaf. Nimi je tam ještě Samson Moon, který se v tuto chvíli posouvá na druhé místo. Sun Rain na čtvrté pozici a na páté potom následuje Robinsonka. Takže Robinsonka v tuto chvíli šestá. V čele dostihu je Mikrop Alighieri a zvnějšku Samson Moon. Sun Rain se nevzdává, dále tam Little Jane. Koně budou točit do prostoru cílové rovinky posledních 200 metrů. Samson Moon a Mikrop Alighieri. Kdo to z této dvojice bude? Olaf se propadá na čtvrtou pozici a vypadá to, že Samson Moon s Basimem Peránovem si jistě doběhne pro vítězství. Mikrop Alighieri na druhém místě, dále Little Jane, následuje Madame Zazu, Robinsonka a Olaf, dále Sun Rain, Tessy a Odioneta. Dostih ještě dokončí Tatrinka.